Nikdy nikomu nevěřte a obzvlášť ne v Brewgamenu. Bart Roblox to bohužel dneska doplatí a to byl celou dobu tak hodnej. OK, dámy a pánové, máme tady teda začátek videa. Tohle, to je Peter, ne? Nebo Luka? To je Luka, dámy a pánové, tady normálně bezdomovec Luka. On je normálně bezdomovec a teď se kouká, jestli mu někdo nedá něco na jídlo. A tam je zrovna nějaká pizzerka, ta by mu měla nějaký picošku, ne? Kolem něj všichni chodí, normálně smějou se mu. On ještě úplně prosí, ať mu někdo pomůže. A on je jenom chichichy, to co děláte, srandu, ne? Objeví se vůbec někdo, kdo by mu mohl pomoct? Všechny tam úplně mladý klučina malej, bezdomovec, bez jídla, bez peněz a nikdo mu nepomůže. Pozor, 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 dámy a pánové. Tady už jde nějaký milionář z Hamburgu. Jak se fotí, ne, na Instagramek. Počkej, že jde pozdě. A někdo mu píše na Messengeru, že jde pozdě. No tak to by si měl spěchat a dát mu ten hambáč, ne. On úplně spadl, jak jsem ho švihl. Aha, mu spadl ten hambáč. A já jsem myslel, že Lukovi přímo do pusy. Každopádně teda, on normálně mu vzal ten burger a chce mu ho sníst. On si do něj kousal, to je docela nechutný, ne. On se úplně rozčiluje. Cože, on mu říká, že je nechutný bezdomovec. To snad nemyslí vážně. On se mu normálně posmívá, že je nechutný bezďák. A ještě mu sebral ten burger. Takže počkej, on se mu směje, že je nechutný bezďák. A sám tady po něm jí to jídlo. Tak co to je, dámy a pánové? Takže chudák teďka tady Luka brečí. Takže Bart Roblox tady maká s mamkou na pizzerce. A teď si to asi všimne. Že by mu dal nějakou pizzu. On mu asi dá pizzu. Ty ten je hodnej. Možná teda, ještě nevím. Takže oni to tady celý analyzují. A on tady přemlouvá mamku, jestli mu nedá jeden čtvereček pizzy. Počkat, trojuhelníček. Prostě kousek pizzy, chápete, ne? Žádný čtvereček. Každopádně teda, že by mu dali aspoň něco k jídlu. Já už jsem si myslel, že mu dají toho psa. Takže teda mamka se tak úplně uskromí a dají mu jednu pizzu. OK, takže Luka je sice pořád bezdomovec, ale už má aspoň něco tady do bříška. Už nebude hladový, paráda. Počkat. Oni ho tam stejně nechali? Proč? Počkat. On mu říká, že vypadne. A počkej, on mu jenom říká, že vypadne a strhá. Aby tady náhodou neměl nějaký konflikt. Každopádně tady si můžete všimnout, že rodinka si už odjíždí. Už asi viděla Lilové a jedou pryč. No a co teďka s Lukou bude? Oni ho tam jako nechají. Všimli jste si, jak ten bar tam seděl vzadu a teď už zase sedí vepředu. On je stíhá, běží za ním a chce je asi chytnout. Chce být asi součástí nové rodiny. By mě zajímalo, jako co ta stará rodina se na ně vykašlali nebo co. No ale docela jako spokojená rodinka. Taťka jak mrká očkem a úplně se krásně starají o Barta, porodo, ty jo, a on je úplně jako šťastný, ale tady už je Luka a jako já nevím, teda on tam jako zaklepe a řekne, hej, já jsem váš nový syn, nebo co, ne, on se jenom kouká z okna, je asi smutný, že nemá svoji rodinu, chudák, jak má to bezdětské oblečení, mu mohli dát nějaké oblečení, ne, tak jim vyjez grill, ne, normálně bych jim vydlábnul ten grill, on úplně smutný odchází, počkat, odjde pes umí rybařit, tady jenom je pes rybaří, ale pes má rád nějaký, tak ta šiba zrovna by mohla být ráda rybky, ne, počkat, to je hlídací pes, ještě mě řekněte. Ne. Takže ona teďka bude chtít pokousat. Takže tady máme, dámy a pánové, konflikt. Ježišmarja. OK, Luka před ním samozřejmě zdrhá, protože ten psisko se mu chce zakousnout přímo do zadku. Ale Lukas to zatím zvládá. To je to nějaký běžec, ne? Dobrý. OK, povedlo se mu vyskočit na tenhle slunečník, nebo co to je? A co ten psisko? Ten je úplně pod tím a totálně na něj. A jak on se mu ještě posmívá? Ty ho před chvílí mu šlo o život, teďka se tady moje posmívá psovi. Počkat, on jako tady a tady moje spí takhle v sedě. To se jako dá nebo co? On tady normálně přespává, protože samozřejmě v nebezpečí, kdyby šel dolů, tak ten psisko by ho mohl zakousnout. Počkat, to vypadá, kdyby mu někdo volal. On má zase hlad, že chci o tu pizzu, bráško. Oni tam normálně karaoke, oni se úplně užívají, teďka basket. A oni se mají hážou míčem, parádička. On to úplně sleduje, jak si sobě tady vše ostatní věnujou a on prostě nemá nikoho. Počkat. Wow, netrefí tačku. Headshot, dámy a pánové. Mamka se tomu směje. On normálně úplně míčem vypnul tačku a totální sranda. Tačka asi pro něj bude muset přijet normálně záchranka, ale v pohodě. Luka je úplně smutný, chudák. Jaj, chudák klučina. Ten je fakt úplně smutný. A počkej, proč jde pryč? Takže on nebude součástí této rodiny. Počkej, kam to valí. Dámy a pánové, on běží tady do té jeskyně. Počkat. Co to tam vidí? On běžel do jeskyně a teďka vidí, že jsou tady nějaký monstra. Ježiši, zdrhej zpátky, ne? Proč se směje takhle zle? Dámy a pánové, ho asi napadl nějaký nekalej tady plán a já se trošku bojím, že Bart toho bude součástí. Každopádně,
Oh, takže on tady přišel za tohle rodinkou, tady úplně pozdravil mamku a asi se ptá, jestli Bart s ním půjde ven, jestli si chce hrát s Bartem, že jo? Protože teďka bude dělat, že to je jeho novej kamarád a říká mu teda, že zná nějaký super místečko. Mamka mu to dovolí? Takže mamka mu to normálně dovolila. Bart je úplně šťastný, protože neví, co ho čeká. Tyjo, ten Luka je taky zlej zloun. Takže oni teďka teda běží. A já doufám, že neběží k té jeskyni, že to bylo jenom nějaká chyba. Ne, oni fakt běží k té jeskyni. On ho tam bude chtít zavést a aby ho tam něco sežralo, nebo co? OK, takže tady prohlížej tu jeskyňku. Co tam má v té kapse, ten Bart? Každopádně teda, oni se tady asi spolu budou hrát? Zatím to vypadá úplně nevinně, jo? Ale víme, dámy a pánové, že ten se teda jako moc hezky nesmál. Hážou tady po sobě míče? Nevím, co to je teda za hru. Vypadá to jak bibika, možná basket. On úplně sejmul míčem. Co to? On se úplně rozšilil. On mu hodil asi nějaký, co to bylo, prach do očí? To vypadá úplně nějaký výlý kouzelný prach. Takže mu to úplně hodil do očí. A co teďka? Backflip? Počkat, co ono kopl? On to dostal jako divný timing, ale dobře. On to doma toho Barta vypnul teďka, chudák. Co to je za zlý Luke? On mu dal pizzu a to už se jako nepamatuješ, nebo co? Počkat, počkat, počkat. Ale pořád má ten zlý obličej. Oh, tady se koukám, že mají krásný výhled na celý Brookhaven. Ne, že ne, že on neschodí. Neschazuj, obráško, však ti pomohl. On chce prostě asi vzít jeho rodinu, nebo co? On ho pleskl a hodilo dolů. Oh ne, Bart napadá dolů. Počkat, on ho jako zabil. On zabil Barta. Dámy a pánové, takže Bart už není naživou, to snad ne. Takže on teďka zazvonit a jako řekne rodince, že Bart se ztratil, nebo že umřel. To snad ne? Počkat, to jsou jako zlý plány. Takže on teďka povídá o nějakým zombíkovi, že tam byl zombík a že sežral Barta. A tomu jako mamka uvěří? On teďka říká, že tam normálně Bart leží. Počkat, to jako nepůjdou toho Barta hledat? To jako normálně, jenom uspořádek. Mamka omdlela, a co tačka? Tačka je úplně vytěšený, chytá mamku. A ten Luka normálně to asi využije a bude mít novou rodinu, a co Bart? Ten jako přijde o svoje rodiče. On se mu normálně... Takže tady fakt, dámy a pánu, jenom pohřeb. Tady normálně pohřeb. To snad ne. Rodiče úplně brečej a Luka samozřejmě už si tady... tady už se sněje pod fouskama. A ví asi, že tohle bude jeho nová rodinka. A ten tačka je úplně smutný. Mamka to úplně nezvládá, chudák mamka. Kam jdou? A počkej, oni tady teda toho Luku nechají, takže by mu ten plán nevyšel. co? A počkat. Co? Takže oni ho normálně přijmou? Oni ho normálně vezmou jako svého syna? To docela jako to rychle zapomněli na Barta, ne? To je normálně... Oni teďka pohřbili syna, už mají novýho, to vyměňují jak Pokémon kartičky normálně. Takže dámy a pánové, mají tady teda novýho synáčka. Bart, počkat, zatím má křičky nad očima, tak to vypadá, že je mrtvý. Ne, dobrý, vstal z mrtvých. OK, dámy a pánové, Bart je naživu. Teď jsou normálně pochodně, vypadá to spíš jak sirky. Co to? Oh! Bože, to je fakt nějaký zombík! Pane bože! A počkat, to nevypadá jak ten zombík ze začátku. OK, Bart teda zdrá. Počkat, není tam slepá. On tady jenom probíhá tady jeskyní. A tady je ten zombík, tohle je ta scéna, dámy a pánové. Oh ne, OK, takže tady je ten zombík a on po něm asi hodí teda tu pochodeň. On úplně křičí. Hoď po něm tu sírku nebo pochodeň nebo něco. OK, hodil to po něm. Ha, nové vypl. Počkat, proč ho neoběhl, jak jsem říkal. Počkat, mám v ruce sekirou, co bude dělat? Bude bojovat nebo co? Počkat, to vypadá, kdy kopal. Ona si chce vykopat tady díru. Jo, takhle, on se chce normálně z téhle jeskyně dostat. Takže se mu podařilo normálně vykopat tuhle díru. Takže Bart je venku. Dámy a pánové, Bartovi se podařilo utéct. OK, už je zase před domem. Oni se tady doma užívají s Lukou, takže už tady mají novýho synáčka. Úplně v pohodě, bez problému. Ale Bart už zvoní a už tady chce se... co mamka se omdlí, ne? Mamka zase omdlela. Normálně teďka uvidí svého mrtvého syna, který ho pohřbili, že jo? Teďka tačka? Ten vůbec nechápe, co se děje. Bere mamku do náručí už po druhé. Aj, Luko. On se optá, proč mu to udělal. A ten Luka ho normálně zmlátil. To si děláš srandu, ne, Bart ti pomohl, ty jsi ho normálně skoro zabil, teďka zmlátil. Dámy a pánové, on mu to vrátil, teďka mu normálně hodil taky nějaký ten písek, nebo nevím, co to je, do očí. On ještě spadl do vody, takže mu to normálně vrátili s úrokama. Ještě se utopí, ne, mě řekněte. On teďka normálně brečí a omlouvá se. Teďka mu normálně povídá přesně to, že ho viděli, jak na něj všichni kašlali, že mu pomohl a úplně jako nechápe, proč ho Luka takhle zradil. Dámy a pánové, tohle je asi největší zrada, co jsem kdy viděl. Jak normálně on mu chtěl pomoct a on místo toho zradil. To jako nechápu. A ještě ho chtěl zabít. Už přiběhli jeho rodiče. Ty jsou samozřejmě úplně šťastný, že Bartík je naživu. On úplně odplul, ještě tou hlavou dolů.
takže odplul a vypadá to, že taky přežil. Dámy a pánové, on určitě chce pomstu. Vypadá to jako pomsta. Dámy a pánové, za lajčíky bude pokračováníčko.